Někdy se může stát, a jako na potvoru se to stane spíš studentovi než vám, že už třeba v tom náhledu neuvidíte obraz, nebo tady, když mluvíte, tak vidíte, že je indikátor tady z toho zvuku, takže ten indikátor třeba nefunguje. Je dobré to řešit už před tím vstupem do toho prostředí, do té online schůzky, takže proto tady v tom náhledu je možné, že budete muset jít do dalších možností a tady je nastavení. A tady pokud máte třeba více mikrofonů nebo webových kamer nebo více zařízení, tak je možné, že si ten prohlížeč automaticky třeba detekoval nějaké jiné, než které potřebujete. Takže tohle zkontrolujte. Zrovna tak je možné to zkontrolovat u vstupu videa, ale tady jsem spíš z úplně jiného důvodu. Ne vždycky funguje internetové připojení dobře, ne vždycky je to úplně bez problémů. Navíc někteří ti žáci se třeba budou připojovat přes mobilní telefony, přes mobilní připojení. A aby jim to fungovalo dobře, aby se to nesekalo, tak je možné, že budete muset tady trošku třeba snížit kvalitu příchozího nebo odchozího videa. Zase platí, že by to mělo proběhnout na základě nějaké automatické detekce, ale když to nefunguje, no tak zkrátka je dobré to tady změnit. K tomu samému nastavení se potom dostanete i po vstupu do té online konzultace, takže když vám to nefunguje jak má, tak můžete tady vpravo dole najet na ty tři tečky, dáte nastavení a dostanete se ke stejnému dialogu. No a někdy taky narazíte na to, že třeba někomu nefunguje ta kamera nebo nevidíte ho na kameře a někdy zatím není nic jiného než to, že má kameru vypnutou a nebo že má vypnutý třeba mikrofon. Takže to je taky dobré zkontrolovat.